Dobré odpoledne všem. Já jsem Alena a dneska jsem vám přišla povědět něco o našem projektu se spolkem Prale s dětem, který děláme v Indonésii. Na začátek bych se zeptala, jestli už jste někdo o projektu nebo o spolku Prale s dětem slyšel. Skvělý. Spolek působí a má kancelář tady v Brně, takže je možnost se i přímo zajít doptat. Tady do naší kanceláře a nějakým způsobem se i třeba zapojit. Abych nastínila, jak to dneska bude probíhat, v podstatě na tuhle akci mě pozvali s tím, že teda je, to, je to teda nějaká eticky zaměřená akce, veganská akce samozřejmě. A ten můj rámec byl takový, že vlastně. Všichni se snažíme asi, kdo mají zájem a účastní se této akce, žít nějakým způsobem eticky. Ale bohužel se setkávám s tím, že mnoho takto vegansky zaměřených akcí a odpovědně spotřebitelsky zaměřených akcí je často jako v podstatě prodejní veletrh zase nějakých, nějakých nevím, jídla a věcí, etického oblečení a tak dál. Um, já bych ráda to pojmula trošičku jinak, to téma, které, s kterým jsem to vlastně si koncipovala tu přednášku, bylo tedy, jak převést ten etický životní způsob do praxe ochrany život, životního prostředí a zvířat. Já, to, já ten význam spatřuji v tom, že spousta lidí nad tím přemýšlí, nad tím, jak eticky žít v tomto světě a asi všichni víte, že ekologická krize a další, teda změna klimatu a další věci a vůbec tedy práva zvířat a všechno to spolu souvisí. A v návaznosti na ty, na ty různé veletrhy, akce, veganské festivaly, etické festivaly, my jsme to chtěli pojmout trochu jinak. Poukázat na to, že vlastně... Je potřeba začít nejenom od té konzumenské stránky, ale vůbec od toho uh, hledat, hledat nějaké ty úplně prapůvodní příčiny. Takže je samozřejmě krásné, když lidé uh, nějakým způsobem spotřebovávají odpovědně, ale vůbec to gro všeho je začít se na to dívat trochu jinak. V podstatě třeba nespotřebovávat tolik věcí, uh, spotřebovávat ty etické věci a tak dále. Tak to jenom tak, jako, abych uvedla rámec toho, proč vlastně jsme tady, protože to je i v podstatě taková bazální myšlenka spolku Prale s dětem a vůbec projektu Green Life. A abych teda řekla na začátek, jak to vůbec začalo, spolek Prale s dětem založil Milan Jeglík a Zuzka Koloušková, kteří jsou odsud z Brna. A to bylo v roce 2009. Milan tehdy dělal za vlastně instruktora potápění na Bali, potom co opustil Českou republiku a svoji práci kriminalisty a policisty, potom už asi co viděl nejrůznější věci a hrůzy, tak se rozhodl teda pro změnu svého zaměření a vydal se do Indonésie, kde teda dělal instruktora potápění a s tím, že samozřejmě cestoval a docestoval na indonéskou Sumatru, kde působíme a zde navštívil indonéský prales, který si naprosto zamiloval, poznal tu jeho krásu a rozhodl se teda pro tu životní cestu tu krásu ochránit. Základ úplně toho snažení byl to tedy nějakým způsobem ochránit to území a jeho divoké obyvatele, předtím než vlastně ho zničí ti, kteří na tom chtějí nějakým způsobem profitovat. Takže tady je teda vidět ta cesta Dlouhatánská do Indonésie, až na ostrov Sumatra, to je ten nejzápadnější. v rámci ostrova tady můžete vidět zelené území, to je národní park Gunung Leuser a tam na té pravé straně se teda nachází rezervace Green Life. My jsme chtěli, potažmo Milan, tedy nějakým způsobem reflektovat to, že odpovědnost ke světu je potřeba v dnešní době určitě zaujmout ale ne tedy nějakou spotřebitelskou volbou, ale současně tedy ochranou toho území nějakou přímou akcí. Takže se rozhodl zachránit nějakou část toho unikátního ekosystému, který, jak ukážu dál a vysvětlím, nebo asi tušíte, je to prostě jedno z nejunikátnějších míst na Zemi a rozhodně není záhodno teda ho nechat pytlákům a korporacím, které chtějí těžit z toho, z té krásy a v podstatě ji zničit na, ve prospěch nějakého profitu. Tady mám nějakou mapku, abych asi z kraje vysvětlila, co je to gro. V podstatě se jedná o to, že my se snažíme teda nějakým způsobem vykupovat pozemky na indonéské Sumatře, v tom na, na hranici toho národního parku Gunung Kleuser s tím, že tady zvětšujeme to nárazníkové území a nějakým způsobem se snažíme oddálit ten tlak civilizace vůbec i na ten národní park, který by měl být teoreticky chráněn, ale samozřejmě jsou tam snahy zasahovat do toho území ať už teda buď pytláckými aktivitami, nebo nelegální těžbou dřeva a tak dál a vůbec vůbec tedy nějakým způsobem pomalé ukusování toho unikátního území. Takže ta cesta je taková, že se rozhodl přistoupit jistým způsobem na hru, hru toho systému a v podstatě vykoupit ty pozemky, přistoupit na tu tržní hru, protože jinak to nešlo. Tudíž tedy s podporou mnoha lidí v České republice a nejen v České republice jsme začali vykupovat ty pozemky. O tom financování třeba promluvím nadále a dále potom později, ale jenom abych uvedla na pravou míru tedy to, to základní fungování. Takže tedy od nějakých, řekněme, menších zemědělců, soukromých osob, tedy, s kterými se podařilo dohodnout, vykupujeme ty pozemky a vytváříme tedy tu rezervaci Green Life, kde můžete vidět ty, ta zelená území a to, ta velká plocha celková je, je je prostě snaha scelit to území tak, aby tam bylo funkční nárazníkový pásmo a jednotné území vlastně pro ta zvířata, aby měla kde nerušeně žít, protože když je to zase rozdrobené to území, tak jsou tam ruchy, není, není tam prostupnost a tak dále. Takže snaha je prvotně vykupovat uh, ta území, která jsou na, uh, na těch v podstatě řekách, protože to, to jsou takové vstupní brány do toho národního parku, kudy se tam mohou dostat pitláci a potažmo teda nějakí uh, šíbři, kteří tam chtějí z toho krásného území těžit. Uh, Rezervace Green Life má dneska nějak přes 92,5 hektaru, tady bohužel teda to číslo je trošku zastaralé, ale neustále rosteme, takže to je skvělá zpráva. Chtěla jsem vám ukázat, jak to tam vypadá, tu krásu, takže mimo fotek z nějaké naší činnosti budou, budou i fotky teda z toho, abyste si udělali představu, jak ten prales vypadá Tady několik fotek oproti tomu, jak vypadá i zalesněné, zalesněné území, jak vypadá potom teda to odlesněné, vykácené, zdevastované, kvůli zejména plantážím palmy olejné. Jsem přesvědčená o tom, že mnozí z vás o této tématice už ví, slyšeli, případně se podle toho zařídili ve svém životním způsobu. Takže hrozba vytváření plantáží palmy olejné je na sumatře v podstatě největší a nejzávažnější, protože tím kácením samozřejmě ubývá přirozeného prostředí pro ta zvířata a divočinu jako takovou. Takže ve srovnání potom s fotkami z pralesa to vypadá takhle nehezky. Až takhle. když letíte na tu Sumatru, tak vlastně i z toho, už z toho letadla vidíte tenhle ten vzorec čtvercový, vysázený ty palmy olejný a není to pěkný pohled. Tento obrázek se týká teda toho, ty nelegální těžby vzácného dřeva, které samozřejmě čím hloubš na území toho vzácného území, tím cenější, větší, dražší stromy a dřeviny. Takže na obrázku můžete vidět teda zakladatele Milana Jeglíka, jak právě mapuje, mapoval tedy tu nelegální činnost, potažmo teda to, ten, trh se vzácným dřevem a co na obrázcích nemám, tak i třeba navštívil s dobrovolníky Černý trh se zvířaty a tak dál. Takže není to čistě zaměření jenom na, na, nějaký svůj malý kousek toho, že zachráníme prales, ale je tam i širší aktivita a budu o tom dál mluvit. Takhle nádherně to vypadá, když teda se tam žádný kácení neděje. Ten ekosystém pralesní, abych schrnula, v podstatě je důležité chránit, protože je to vlastně továrna na kyslík pro celou planetu. Často se nás lidé ptají, proč chráníme někde nějaký prales na druhém konci světa a ne, ne, nesoustředíme se na českou přírodu. My odpovídáme, že jsou tady organizace a, lidé, kteří se snaží o záchranu české přírody, ale my jsme si zvolili tuhle cestu právě proto, že se jedná o nejunikátnější ekosystém planety Země a plíce planety, kde vzniká teda vzdušná oblačnost, kyslík a tak dál. Um, ještě abych doplnila, um, tím výkupem pozemků často jsou to pozemky, kde třeba bývala kaučuková plantáž nebo nějakým způsobem vykácené území. A bohužel tady nemám ten obrázek, ale díky tomu, že to území je na hranici s Národním parkem a tedy s tou původní přírodou, tak ta... Ty přírodní procesy, sukcese si to území velmi rychle bere a ta obnova je neuvěřitelná. Je to, je to nádherný, nádherný pohled na to, že ta příroda se dokáže velmi rychle poradit s tou devastací, když jí to umožníme. Tady mám několik obrázků, nejenom přírody jako takové, ale i jejich obyvatel, které je tam možno pozorovat v jejich přirozeném prostředí. Orangutani, kriticky ohrožený druh, sloni pralesní, podařilo se nám až v posledních letech je zachytit na naše fotopasti. Takže je to, je to velká radost vždycky, když zachytíme čím, čím, větší, čím větší druh a potažme o to ohroženější a vidíme, že se nám navrací do toho našeho chráněného prostředí tak o to větší radost. Naším vlajkovým druhem ochrany toho území je právě tygr sumaterský, který je taktéž teda kriticky ohrožený a jak dál uvidíte, tak se nám daří, máme tam i tygří rodinu, takže to je vždycky velká radost, když zjistíme, že to opravdu funguje, ten projekt. Tady můžete vidět raflézy, největší květ, nebo druhý největší květ na světě. Asi vypadá, když kvete. Jinak to vypadá jako taková hlavka zelí. <laughs> Tady můžete vidět náš kemp 2. Jak to vypadá z jeho loučky. A dostala bych se teda vůbec k, těm, k tomu jádru těch aktivit. Mimo výkup pralesa a pozemků funguje, protože jinak by to nefungovalo, tak máme takzvané tygří komando, což jsou zaměstnaní místní, místní indonézané a pod vedením našeho správce rezervace Zbyňka Hrábka z České republiky provádí tedy ty protipytlácké hlídky, obcházejí, obcházejí to území a monitorují jednak výskyt zvířat a jednak tedy uh, protipytlácké aktivity a nějakým způsobem se snaží mařit. Takhle to potom vypadá, když, uh, když, tady, najdou, uh, když tady kluci z komanda najdou známky po, po té pytlácké aktivitě, nějaké opuštěné přístřežky, pasti, sítě. A potom tedy se snažíme o to, ty nebo ty přístřežky tady ničíme, pasti odstraňujeme a snažíme se teda, aby ta zvířata tam měla klid. Je skvělé, že díky této aktivitě, tomu pohybu a monitoringu a protipytláckým hlídkám se to opravdu daří, protože zaznamenáváme, že jednak, jednak z, z našich fotopastí a jednak teda z, samozřejmě z nějakých. Řekněme, rozhovorů v, v, ve vesnici, v místní komunitě. Zaznamenáváme, že prostě ten pohyb je tam opravdu menší, vzhledem k tomu, že se tam pohybujeme my, tak samozřejmě je to, je to nějaká trestná činnost a ti pachatele nechtějí být odhaleni, takže ten výskyt a vůbec ten pohyb už, už vědí, kde my operujeme a tudíž tam nechodí, takže těm zvířatům se opravdu dostává klidu a můžu říct, že je to čím dál tím lepší. Tady teda obrázky, jak vypadají nastražená oka. Zde můžete vidět z vlastně z, z ratanu udělaný oko na nějakou vysokou zvěř, která tam samozřejmě prostrčí hlavu, smyčka se stáhne a, a, ta, a to zvíře je lapeno. Takže to naši kluci se snaží teda najít, eliminovat, odstranit, zničit. Tady příklad toho, co taky někdy nacházejí v terénu, bohužel zvířata, která uhynou, chycena v pastech, obrovský zmar, je to, je to vždycky cítit z toho místa, prostě ten boj o život, zmar, smrt, takže je nám vždycky velkou radostí potom vidět, že jednak se podařilo teda dekriminalizovat nějaký pytláky, respektive dojít toho, že byli usvědčeni na základě naší aktivity a opravdu třeba šli do vězení, anebo vůbec tam už právě nechodí, takže tomuhle se už zdaří bránit. Naznačila jsem tedy, že máme v pralese fotopasti, je to takzvaný program Oko Tigra. Tigří komando se pohybuje po území a tyto fotopasti rozměstňuje a současně zase při dalších obhlídkách vybírá e, paměťové karty a v podstatě tedy data z toho, co se zachytilo. Fotopast funguje na, e, na principu teda pohybového čidla a buď se udělá fotografie nebo krátký videozáznam ve dne i v noci. Fotopast musí být teda zamaskována, a, aby nebyla vidět a funguje to velmi dobře. Tady záběr právě z naší fotopasti, záběry pytláků. Takhle to vypadá, když se fotopasti umistují do nějakých strategických míst, kde víme, že je pohyb zvířat, kde je nějaké kaliště a, nebo stezka. V letošním, respektive na konci, na konci loňského roku, jsme započali i díky dobrovolníkovi, který vlastně dělá výškové práce, tak jsme započali i monitoring druhů v korunách stromů. Takže to je novinka. A v, tak v polovině letošního roku, až se Zuzka s Milanem vrátí z Indonézie, kde teď jsou, tak doufám, že přivezou nějaký zajímavý záběry právě z korun stromů. Zatím jsme monitorovali jenom u země a... Je to, bude to určitě moc zajímavý, už jsou zprávy, že jsou nějaký skvělí záběry z toho. Kluci z protipytláckých hlídky na to nejsou sami, skvělá věc je, že děláme právě dobrovolnický programy, kam se může zapojit v podstatě každý, to je tady ten průnik toho, že Nakupovat a chovat se eticky zde v České republice je fajn, ale můžete vlastně přispět ochraně toho unikátního ekosystému i vy sami osobně tím, že tu rezervaci naší navštívíte v rámci tedy dobrovolnického programu. Takže to, co se na, na programech děje ve stručnosti my říkáme, že to je taková dobrodružná dovolená 21. století. Mnoho lidí si představí, že když se jedná o dobrovolnický program, že je všechno hrazeno a že prostě je to za nějakou práci. My to máme tak, že si vlastně platíte letenku, platíte si i nějaké základní náklady na pobyt, to znamená stravu, přesuny v rámci, v rámci toho programu. Ale určitě to stojí za to, já sama jsem tam byla osobně dvakrát a moc to doporučuji. Náplň toho dobrovolnického programu je jednak teda nějaká práce na tom, aby ty kempy, které tam byly vidět, nebo ten jeden, aby nějakým způsobem fungovaly. Všechny, všechny ty zázemí pro fungování programu právě vybudovali dobrovolníci. Takže náplň toho programu je jednak, třeba bylo historicky budování těch chatek. Potom tedy s komandem oblídky toho území, vybírání těch dat z fotopastí a opět zase teda ten pohyb v tom území, tudíž se tam netroufnou pytláci. Umistňujeme informační cedule, udružujeme zkrátka to území v chodu a snažíme se tedy i nějakým způsobem informovat lidi, kteří by tam mohli přijít, aby si byli vědomi toho, že to území je chráněno a je to teda, podléhá to nějakému režimu. Ten pobyt jako takový, je tam samozřejmě nějaká práce, někdo, někdo přes ten den si se určí, že bude vařit pro tu, pro tu skupinu, jiný jde do terénu, jiný se podílí na údržbě toho zázemí. Ty aktivity jsou různorodý a to, co bych na tom vypíchla, je to, že opravdu fungujete v tom pralese, ten kemp je Dobrou hodinu a půl chůze přes terén do, do toho kempu, takže opravdu fungujete, žijete v tom pralese a to nejcennější na tom je opravdu zažít na vlastní kůži ten ekosystém, to, to prostředí, tu přírodu. Na místě by bylo říct, že ten program je veganský a i co se týče nějakých kosmetik a třeba pracích prostředků, všechno je striktně tady nařízeno, aby byly přírodní, přírodní, kosmetika, odbouratelná, aby nezatěžovala ten ekosystém a to, to, životní prostředí. Protože naše pralesní koupelna je v potoce a je to úžasný, když vlastně se jdete, jdete vykoupat do nejčistší vody na planetě a společnost vám dělají motýly a opice a Rozhodně si nechceme nějakým způsobem tam zanášet civilizační nešvary, takže to je jenom pro doplnění a rámec téhle akce. To je jenom tak na, na ilustraci toho, že je to opravdu nádherný pocit tam být. Doporučila bych to všem. A víc o, o tom dobrovolnickém programu třeba po skončení přednášky. Máme tady stánek vedle v, v sále, takže můžete si přijít pro nějaké odpovědi, které vás napadnou, nebo na, na ještě bych nechala potom prostor dotazů do a diskuzi, takže můžete se vyptat, ale je to opravdu nádhera. Um, tady můžete vidět uh, Tygří dům, který je právě v té nejbližší vesnici Batukatak. Je to sídlo naší partnerské neziskové organizace Jasan Hutun Untuk Anak, v překladu tedy Spolek prale s dětem. V tom tygřím domě, který zase opět byl vybudován díky přispění práce dobrovolníků a členů Indonéské neziskové organizace a lokálních obyvatel, tak je tam tedy takové zázemí a sídlo naší a indonéské neziskové organizace. Na terase nahoře probíhá výuka dětí indonéských z vesnice angličtiny a vůbec nějakého tady osvěty ve vztahu k pralesu, protože mnohdy oni si nedokáží vůbec představit, proč by tam jako měli chodit do pralesa za jiným účelem než, než pitláctví a je to, je to Chceme, prostě snažíme se, snažíme se teda jim vysvětlit to, to, že ten ekosystém je natolik unikátní, že by ho měli chránit, že tygr je kamarád a není to nějaká škodná, protože už se stalo historicky, že tygr zabil ve vesnici krávu a okamžitě se zvedla vlna lynče, že ho jdou najít a zabít. Takže tam zrovna v tomhle případě se nám podařilo tu, tu situaci sklidnit, sedlákovi vykompenzovat ztrátu na dobytku a Tímto způsobem se snažíme tu komunitu vzdělávat v tom, aby si uvědomili, že to není zvířata a ta, a ta příroda jako taková, že to není něco, z čeho se má těžit a co se má zneužívat, ale že to je něco vzácného a že v podstatě žijí vedle světového klenotu. Tady teda pár obrázků, jak to vypadá. Um, té vesnici jako takové a který k tomu jednání s místními je to jedna důležitá součást těch našich aktivit, právě protože samozřejmě, když tam přijdou bílí lidé a budou něco jako vesničanům vykládat, tak to by nefungovalo, takže jako by diktovat a chovat se nějak povýšeně, to vůbec. Tudíž se snažíme pracovat s místní komunitou na všech těch místech, která pak ještě zmíním, kde fungujeme objasnit jim, co tam děláme, proč to děláme, že vlastně některým vybraným spolehlivým jedincům, typicky ty chlapci z Tygřího komanda, nabízíme práci. I tím, že přijdou do vesnice dobrovolníci, nakoupí si v místním koloniálu, tak že to přináší užitek a že teda je to opět důvod toho chránit ten ekosystém. Právě proto, že když si ho zničí jednorázově, nepřinese to užitek nikomu, ale když ho budou udržovat a vážit si ho, tak to bude Přinášet i nějaký rozvoj té komunitě. Takže důležitá součást našeho programu je pracovat, pracovat s místní komunitou a samozprávou, což se nám díky Bohu daří. U, tady je taková malá fotečka. Je to trochu v panku, ta přednáška. Něco je z Facebooku, tak omluvte kvalitu. Byli jsme sem pozváni velmi narychlo. Tady můžete vidět právě i součást té práce s komunitou a s dětmi. Snažíme se jim vysvětlit, protože asi tušíte, že v Indonésii velký problém odpadky. Neznají plasty, nemají odpadový systém, jak byli zvyklí, že banánová slupka a list se takhle jako obalí, se odhodí a rozloží, tak to se samozřejmě z plasty a odpadky neděje, takže se jim snažíme vysvětlovat, že, se to, že, že, ty plasty jsou toxický, že to zanáší, že se to, to, prostředí, že to nezmizí a je potřeba teda zase nějakým způsobem s tím pracovat a neodhazovat to, takže jsme ve vesnici Batuka tak zavedli, Dě děcka nám pomáhají a i místní čistit tu vesnici. A umístili jsme tam i nějaké koše, informační leta cedule a letáky. A zase se snažíme odbourat i tenhle ten problém přímo v té vesnici a v té komunitě. Tady je vidět, že. Se to netýká pouze bezprostřední komunity, ale přijíždí k nám do Batuka tak vypomáhat a vůbec se o programu dozvědět i univerzita a střední škola z Binjaj. Takže to jsou studenti střední školy, které, kteří se přijeli něco dozvědět, zase vypomáhali s uklidem odpadků a je hezký vidět, že vlastně ten projekt, ta myšlenka se šíří dál a je tam zájem ze strany těch místních. Tady jsem se dostala ke druhé části potažmo dobrovolnického programu nebo našich aktivit. Jednak je to tedy projekt Green Life, pralesní projekt a druhá půlka i toho dobrovolnického programu, pokud si tak zvolíte, je projekt Blue Life. To znamená, že po útrapách a brodění se v pralese se potom podíváte na konci programu i do ráje a Vypadá to tam takhle. Přejedete vlastně ostrov na pobřeží a lodí na náš ostrov Sikantang, kde jsme, kam jsme se rozšířili zase opět nějakou cestou poznávání to, toho prostředí a zalíbilo se tam zase Milanovi a dalším lidem natolik, že vznikl teda spolek náš sesterský oceán. dětem a... Vybudovali jsme na ostrově Sikantang novou naší zase základnu pro fungování dobrovolnických aktivit. Vypadá to tam takhle, kam se zpravuje zdělo. Máme tam toho malého človíčka, který mává, to je náš zase další zpřízněný domorodec Rius, který tam právě vlastnil území a má tam velmi takový omezený, abych nazvala, rezortík, což jsou vlastně jenom dřevěný chajdy a ten ostrůvek je opravdu mrňavý a jako ne, nejsou tam lidi, nejsou tam turisti, je to jenom prostě, že si tam přijedete lodí a jste v té a jsou tam jenom pláže, kokosové palmy a vy a je to naprosto boží. Až teda na opět plastový odpadky. Tady můžete vidět na, náš už čo, součást našeho kempu, je tohle je zrovna teda jídelna, kterou jsme tam vybudovali. Stalo se to, že teda tím, že jsme zase objevili novou úroveň uh, té indonéské krásy a rozhodli jsme se zase chránit podmořský svět, což přirozeně uh, z Milanova původního působení jako instruktora potápění to prostě tak vzešlo. Takže zase se dohodlo pár lidí, koupil se pozemek na tom ostrově, kde se vybudoval kemp pro jako základna pro aktivity spolku Oceán dětem a toho programu Blue Life. Takže takhle to vypadalo při stavbě, zase všechno jsou to aktivity s pomocí dobrovolníků, kteří, kteří tam jezdí, takže postupně se to budovalo mravenčí prací. A tady můžete vidět trošku víc. Ta základna, která se tam vybudovala, je zase teda pro uklízení pláží od, od plastových odpadků. Ten problém v Indonésii je obrovský, protože jedna, která i ti vesničani na, na pevnině odhazují odpadky, kam se jim zlíbí, tak to moře je ještě mnohem snažší, protože tam to jakoby zmizí. Jenomže nezmizí, no. takže se to vyplaví na pláže a část toho, nebo hlavní aktivita na tom Blue Lifeu je to, že vlastně se čistí ty, ty pláže od plastových odpadků a zase umistují se koše, pracuje se s komunitami na těch okolních ostrovech, aby na nějaké osvětě, aby se tak nedělo. A opět tam neexistuje odpadový systém, takže my na naše nějaké náklady vždycky pronajmeme loď. Teď už to možná změnilo, teď už, myslím, budeme mít naší vlastní loď, kterou se nám podařilo zakoupit. Um, takže jsme, takže vlastně ty plastové odpadky naplníme do pytlů, vysypeme i ty koše a takhle to pak třeba vypadá po jednom turnusu. Ty pytle naložíme do lodičky, kterou tam můžete vidět, potažmo do té naší lodičky a odvezeme na pevninskou sumatru, kde teda jdou aspoň někam na skládku nebo na nějaké, na nějaké místo, ale už to není právě v tom oceánu a na těch plážích. Opět novinka pro Konec roku. Letošní rok je, že, že se nám podařilo zakoupit kompresor a bomby na potápění, takže započínáme i program čištění podmořského světa, vyloženě nejenom toho, co se vyplaví, ale i, ale i pod hladinou. Ten náš projekt, potažmo dva projekty, ale celkově ty aktivity, je báječný, že se hrozně, je to hrozně organický. Daří se, daří se rozšiřovat ty aktivity nejenom na malý výsek pralesa, jeden ostrov nebo přilehlé ostrovy, ale další rozšíření jsme podnikli na ostrov Bankaru, kde, který je jednak teda přírodní rezervací a jednak významnou oblastí, kde, kde, jsou želví kladiště. Jsou tam nejvzácnější, takové ty největší želvy, ty kožatky a, a samozřejmě další menší druhy. Takže opět čištění pláží, ale nad rámec toho opět jsme tam rozšíř, teďka rozšiřujeme aktivity protipytláckých hlídek, protože vlastně na celý ten ostrov tam působili rangeři, ale v podstatě v nějakých jako dvou člených službách a nebylo to úplně asi jako efektivní. Takže my jsme se rozhodli tam zase nějakým způsobem začít působit ve spolupráci s těmi místními rangery a s místní samozprávou. Takže jsme se na tenhle ten želvý ostrov Bankaru rozšířili a Začínáme tam teďka dělat ty protipytlácké hlídky, zejména v noci, kdy najíždějí z jiných ostrovů pytláci a vybírají ta želví kladiště, ta hnízda. A opět daří se takhle, vypadají ty, ty vajíčka, které se pak prodávají na, na, nějakých trzích. Paradoxní je, že jsou ještě, byť jsou tak vzácná, tak jsou ještě levnější než tady česká vejce u nás, no. takže uh, podařilo se teďka zase dekrimi dekriminalizovat nějaký takovou skupinku, takže zase jsme, se podařilo díky našim aktivitám uh, nějaké ty pitláky usvědčit, uh, poslat k soudu a dost možná i zamříže. nejposlednější informaci zatím nemám. Uh, další ještě rozšíření. Zase zajímavé bylo z, z, z přístavu, odkud se jezdí právě na Sikantank či Bankaru, se, ten přístav obklopují nádherný zase bažený a mokřadní ekosystém a tam se teď rozšiřují naše aktivity. Podnětili jsme vznik místní neziskové organizace na ochranu těch, to, těch bažin a opět monitoring druhů, monitoring ilegálních aktivit. Takže zde umisťujeme fotopasti, monitorujeme výskyt krokodýlů a samozřejmě dalších druhů. Omlouvám se za ty fotky, no jsem dneska stahovala rychle z Facebooku, ale můžete se určitě podívat sami na, na Facebookové webové stránky a přijít si pro, to, pro ty informace k nám ke stánku pro letáček. Když vezmu teda ještě další ranek aktivit našich v České republice, děláme právě, účastníme se takovýhle různých akcí, děláme i naše vlastní veřejné přednášky, možná jste mohli zaregistrovat, už jich bylo nemálo i zde v Brně, ale děláme po celé České republice, takže lze si přijít, vždycky se podívat na to, co se událo, pozvat nové lidi, kteří o našem projektu ještě neslyšeli. Takže tady jsem dala jen takový jako ilustrační letáček, jak to vypadá potom, když se vyhlásí akce, třeba na Facebooku. To je jenom fotka něco podobného, co můžete vidět tady. Mimo, mimo těch veřejných přednášek se právě účastníme, děláme, teď jsme byli třeba na, na Vánočních trzích, snažíme se dostávat tu informaci O potřebě ochrany životního prostředí a divokých zvířat a rozšiřování jejich přirozeného prostředí, tak aby měli kde v klidu žít, tak se snažíme právě i na různých trzích a, a dalších místech, kam nás pozvou nebo kam se nám podaří dostat. Um, další ještě aktivitou, kterou děláme v České republice, je vzdělávání dětí v če ve školách po celé České republice v rámci teda programu NEPS, nejbohatších ekosystémů planety Země. Tento program je zajímavý v tom, že v podstatě funguje od, může fungovat od úrovně mateřských škol až po střední školy, nebo klidně i vysoké. Jedná se o seriál, kdy jednou za půl roku se naši vyslanci přednášející vydají teda do nasmluvaných škol a přednáší, přednáší dětem Postupně jako seriál o jednotlivých ekosystémech planety Země, ať už je to teda prales, oceán, nějaká třeba tundra a tak dále. Opět ten program a veškeré jeho specifika lze nahlednout na webových stránkách. Je to tam přesně rozepsáno. Takže ta, ta idea toho je, že. Těžko, těžko dneska lidi dospělé třeba přesvědčit o tom, že je potřeba chránit o významu přírody. Není to snadné, ale rozhodli jsme se, že prostě začít od, od dětí, kteří ještě, které ještě nejsou v podstatě nějakým způsobem zkažené tím systémem, ale jsou otevřeny a chápou to, že příroda je krásná, že je potřeba ji chránit. A v rámci toho programu se teda dozvídají, jaká jsou jaká jsou specifika toho daného ekosystému, jaká jsou, jaká jsou ohrožení, jak, jak, co tam můžou vidět, jaká tam žijí zvířata. A natáčí k tomu právě Zuzka s Milanem, cestují po světě, právě jako, že z, z, vidíte tam ty ceny za, za účast žáka, tak z toho financují zase výjezdy a natáčí materiály pro další díly, teďka naposledy posledy byly na Aljašce, natáčeli tam medvědy, a ještě byli v Rusku zase se podívat za zubry, to bylo na pozvání tamních rangerů, tamní organizace. U tohohle ještě zmíním zase další takový organický vývoj, který se stal. Byli jsme přizváni, aby jsme se stali členy Mezinárodní organizace rangerů, která zaštiťuje teda celosvětové aktivity rangerů ochránců přírody, což považujeme teda za velkou prestiž. A je to zase nějaká možnost, jak třeba vyjet někam na stáž, dělit si zkušenosti z ochrany přírody v tom daném státě nebo na tom daném kontinentu. Takže zase takové zajímavé rozšíření. Takhle to vypadá, když teda Milan přednáší dětskám. A ten zájem je, pak se stane, že vlastně dětská, nevím, namalují obrázky, sbírají, sbírají peníze, na to, že zakoupí jako škola fotopast, která stojí 3800 korun, takže máme několik fotopastí, od, které jsou ze základních škol a tyto školy potom na, na konci roku získají svůj film, který si promítnou a je to hezký, že ty děti potom vidí, že ta, to jejich úsilí kdy já nevím, vraceli dělali sbírky papíru a podobné věci, takže že potom to má reálný, reálný teda přesah do té ochrany, že mají svůj vlastní film, vlastní záběry a pomáhají tomu programu a ochraně zvířat a přírody. možná bych teda promluvila ještě na tomhle místě v rychlosti na téma financování, už tady zaznělo teda několik těch momentů tady je titulní stránka časopisu, který vydáváme a prodáváme právě teda zase na podporu projektu. Financování ve zkratce. Děje se to, dneska, dneska, je bohužel takový nešvar myslet si, že nezisková organizace rovná se prostě něco špatného, nekalého a pračka peněz a buch co. Za náš projekt můžu říct, že v podstatě veškeré, veškeré prostředky, které se vyberou, Jdou na, máme transparentní účty, takže jedna, jedna část je tedy výkup pozemků, takže to jde přímo, přímo na splátky rozjednaných území k výkupu. Potom další část financování je příspěvek nebo trvalý příkaz na fungování tygřího komanda. V podstatě to jsou ti. ti v současné chvíli čtyři, potažmo teda se Zběníkem pět chlapíků tam na místě, jsou v podstatě jediní zaměstnanci spolku Prale s dětem, protože samozřejmě tím, že se věnují na těm aktivitám tam, tak musí z něčeho žít, takže chtěla jsem tím říct to, že fungování naší organizace nespolkne právě ty prostředky, které mnohdy se tak děje třeba v jiných neziskových organizacích, že většinu příspěvků a prostředků, které se vyfundraizují a získají, jde třeba jenom na chod té organizace. U nás je to jinak. U nás to chodí tak, že všichni, kdo se zapojují do činností spolku Prale s dětem nebo Oceán dětem, tak fungují na dobrovolné bázi a jak jsem řekla, v podstatě se jedná o teda pět zaměstnanců tam na místě, což je nezbytné a máme tady jednoho dobrovolníka v Brně, který teda teďka je nově na nějaký poloviční úvazek e, zaměstnán, ale tím to v podstatě končí. Takže opravdu veškeré prostředky jdou na, na, ten projekt, na některé ty jeho dílčí části, ať už tedy na výkup, na ty kříhlídku, nebo potom tedy třeba etické firmy, které pečlivě volíme, tak si mohou zakoupit tu fotopast, takže to je další forma příspěvku. A teď tedy ještě to, to též v podstatě formou nějakých voucherů, merchandisingu, triček, placek, nálepek. Všechno jde na podporu projektu, tedy ať už Blue Life nebo Green Life. A jeden z těch prostředků je i právě náš časopis, kde jsou i nějaké další informace o dění a aktivitách. Na závěr jsem si tady dala takový obrázek krásný ze západu slunce na, na našem ostrově. A nechala bych teďka ještě chviličku prostor. Pozvala bych na pódium uh, mého kolegu Honzu, který se v, le, uh, v loňském roce Milan uh, po vlastně nějaký, nějakým. No, Honza to asi řekne sám, jak se k tomu dostal. Abych uvedla, Honza je. Uh, v podstatě takový velvyslanec nové generace a ambasador pro svou generaci zde v České republice snaží se teda svým vrstevníkům sdělit tu důležitost ochrany přírody a vůbec informace o programu, protože víme, že dnešní mládež, aby to neznělo, jsme nějaká stará, ale že prostě se mají jiný zájmy a vůbec k tomuhle třeba nepřijdou, takže obrovský, obrovská poklona Honzovi, že se vlastně natchnul, měl příležitost tam jet, natchnul se proto a dělá tady nějakým způsobem osvětu v rámci těch našich aktivit a já bych mu teda na chvilku předala slovo, aby vám k tomu řekl sám nějaké své osobní dojmy a případně třeba jak se k tomu dostal. <hým> Takže k tady tomuhle všemu jsem se ve zkratce dostal tak, že když jsem byl v šesté třídě na základní škole, tak tam začal působit ten výchovně vzdělávací program NEPS, o kterém jste už slyšeli. A v rámci něj jsem se od Milana Azusky dozvěděl, že se na Sumatře v Indonésii zabývají ochranou tropického dešného pralesa. A představili mi celou myšlenku toho projektu a toho, co dělají. A mě to v tu dobu zaujalo docela hodně, takže jsem si o tom začal zjišťovat mnohem víc než doposud. Sledoval jsem jejich práci a potom vlastně na konci devítky, na začátku prváku, kdy jsem nastoupil na Gimpl, uh, už to ve mně, uh, už jsem toho měl v sobě tolik vztřebanýho, že jsem se rozhodl, že to nebudu jenom sledovat nějakým způsobem v tu práci, ale že bych se do toho chtěl nějakým způsobem zapojit. Takže jsem si řekl, že by bylo vhodné, kdybych se zaměřil na lidi svého věku kdybych se pokusil jim nějak vysvětlit to, jak to chápu já a kdybych se pokusil tu osvětu šířit mezi nima. Takže jsem v září v roce 2016 založil projekt Uvědomění a v rámci něj se teda snažím lidem svýho věku připomenout skutečný význam přírody a připomenout jim to, že bychom měli tedy opustit nějakou tu dosavadní cestu lhostejnosti a bezohlednosti vůči planetě Zemi, ale že bychom naopak měli začít kráčet ve stopách těch, kteří už nějakým způsobem se angažují v ochraně přírody. A já jsem ze začátku věděl, že budu potřebovat nějakým způsobem nasměrovat, takže jsem oslovil Milana a Zuzku ke spolupráci. A v tu dobu jsem to myslel tak, jestli by mi nemohli, nějakým, jestli by mi nemohli navrhnout nějakou myšlenku, jak to celý uchopit, a jestli by mě nemohli nějakým způsobem popostrčit. A když jsem se tady v Brně v kanceláři, s nima setkal už asi po čtvrté nebo po páté, tak Milan mi řekl, že se o mě se Zuzkou bavili, že to řešili a že vlastně došli k tomu, že protože já jsem se na základě jejich práce rozhodl nějakým způsobem konat a ta jejich práce mi otevřela oči, tak jsem se stal takovým hmotným výsledkem toho výchovně vzdělávacího programu. Takže oni mi navrhli, že se s nimi můžu zúčastnit dvou dobrovolnických turnusů na Sumatře. Takže já jsem tam s nimi minulé leto odletěl a měl jsem možnost to všechno vidět a zažít na vlastní oči. Takže já jsem celkem strávil čtyři týdny v rezervaci v Pralese a dva týdny v tom souostroví. A podílel jsem se vlastně na všem, co jste tady uslyšeli. Takže viděl jsem jak tropický deštný prales, jak jeho divoké obyvatele, tak naopak i tu druhou stranu mince, viděl jsem plantáže palmy olejové a vždycky jsem viděl ty protiklady, viděl jsem překrásné pláže, měl jsem možnost tří ponorů s potapečskou výbavou společně s Milanem, takže jsem viděl překrásný podmorský život. Na druhou stranu jsem viděl pláže zanesené plastovými a jinými odpadky, takže uh, jsem měl možnost uh, to vidět a jel jsem tam v podstatě proto, abych zjistil, jestli, uh, jestli v tom si opravdu pokračovat a abych věděl v podstatě, o čem to je. Takže když jsme se potom vrátili, tak uh, já jsem si od tom tu dovezl spoustu fotek, spoustu videí a ačkoliv tam na mě až hodněkrát, když jsme tam byli, tak za těch šest týdnů, co jsme tam byli, tak jsem měl hodněkrát pocit, že to vůbec nemá smysl, jako že to je prostě úplně marný, že to jako fakt je jako úplná utopie prostě chránit nějaký prales. Když jsem prostě viděl tu plantáž, když prostě v ní stojíte a rozhlídnete se kolem sebe a nevidíte nic jiného, tak je to docela šok, obzvlášť v 16 letech. Takže chvilkama jsem i pochyboval v tom, jestli v něčem takovým chci pokračovat, protože kolikrát mi to přišlo fakt jako nemožný. Na druhou stranu, když jsem měl možnost sledovat třeba orangutany, nebo když jsem měl možnost společně s členy Tygřího komanda vyrážet do rezervace, do Národního parku a sledovat tu jejich práci, tak jsem sám zjišťoval, že tyhle projekty, ačkoliv to není nic závratného, tak určitě mají smysl. A je to jenom o tom, kolik lidí tady v České republice, v Evropě, se nám podaří přesvědčit k tomu, aby se do té myšlenky zapojili. Takže jsem se rozhodl v tom pokračovat a teď v současné době se snažím, jak prostřednictvím sociálních sítí, tak i jinými prostředky, Vytvořit komunitu, stabilní komunitu mladých lidí, kteří se do toho aktivně zapojí. Takže uh, já seznamuju se všemi těmito činnostmi, s těmito projekty, seznamuju je s tím, co jsem viděl, a ukazuju jim, že eh, že uh, právě my, mladí lidé, ta dnešní mladá generace, jsme ti, kteří by už. Uh, k tomuhle neměli přistupovat nějak s odstupem, ale kteří by už určitě měli podstoupit nějakou změnu kteří by už určitě tu cestu dosavadní měli opustit a už by měli jít příkladem. Takže já se jim snažím vysvětlit na základě tohoto, co jste teď slyšeli, že, že by měli ve svých životech, protože tak to začíná, začíná to změnou u sebe samotného, že by se měli zapojit. A to se mi daří i nedaří. Jsou lidi, kteří, který to zajímá, kteří mě poslouchají a kteří jsou ochotní se do toho opravdu aktivně zapojit. Naopak jsou ti, kteří, kteří, mě vidí jako někoho, kdo tlumočí keci a lži někoho jiného, kdo kolikrát třeba u nás na Gimplu, když se o tom snažím mluvit v nějakých třídách v rámci některých hodin, tak kolikrát i padají takové zvláštní otázky. Občas z té třídy odejdu s tím, že když do té třídy přijdu znova, tak slyším ty volevony tady zase. A potom už třeba kolikrát zaslechnu i různé přezdívky, které mi díky tomu dávají. A ačkoliv se mnohdy spíš nedaří, než daří, tak protože jsem měl možnost to vidět na vlastní oči, tak já v tom ten smysl vidím a rozhodně v tom budu pokračovat dál. Takže co se týče toho všeho, co se tady slyšeli, tak moje role je taková, že já se zaměřuju na lidi svého věku a snažím se jim vysvětlit to, co oni od těch starších bohužel neberou a ode mě to mnohdy berou mnohem víc. Takže to je v kostce tak jakou roli v tom hraju já a teď bych asi nechal prostor na dotazy. Ne? Už. Já bych asi nechala jenom prostor na rychlý lich, jeden, dva dotazy a když tak vám otázky zodpovíme potom u stánku, protože trošku čas nás tlačí, je to nějaký celý posunutý. <laughs> OK, tak asi dotazy nejsou. Tak se za náma přijďte podívat a my vám třeba řekneme víc a budeme rádi, když se zapojíte do našeho programu, pojedete se podívat na dobrovolňák nebo si jenom zakoupíte něco na našem stánku a podpoříte náš projekt. Tak moc děkujeme za pozvání a za pozornost a hezké odpoledne.